Mi dřív uplave. Takový plácák. Jak to nemůže chytit, tak teď ho nemšorem opryč. To a ty náboje. Ale už je starší. Je to bez rozběru. Jo, jo, jo. Je to z místa. No šikovná, hodná. Tak přines a ty. No ty máš pal... Ne. A ty. Ty máš balonek. A ty. No co? No šikovna. A co ten balon? On jí chce jenom potopit, nic jiného ho nebaví. Hodná tuška, šikovná. Ho bavilo vždycky jenom topit ty psy. Že? Hop. Běž a ty. A ty hop. Běž. Prostě Atina, no. Speciál. No pojďte.
tam máš výstup.